Ahoj, koukneme se na prosincovou New Eru, šortovky, kulichy tady už nejsou. Ono to je možná lednová už kolekce. Tady jsou takový základní černý čepice s logem, který ani nemá týmový barvy. Je to takový seasonal basic, se jmenuje ten design. Takže jsou tady Sox, několik Yankees, Atlanta Braves a ještě Yankees takhle modrý. Jinak jsou fakt celý černý. Sorry I'm fresh v zimní úpravě, tady česaná vlna, takže taková chlupatější. A vzadu klasický nápis You are not. Celá černá. A takováhle šedivá se svítivě zelenkavou. Potom jsou tak velmi zajímavý koženkový čortovky s hrdinama komiksovýma, takže tady je Mickey Mouse. Ten spodek je modrý se zapínáním. Mně se líbí, že na tom je fakt vidět struktura té kůže. Punisher je taky hustý. Superman ve svých klasických barvách. A Batman. Tak ten je hodně dobrý. Pak jsou tady další takové zimní úpravy. Ale to bychom něco měli takového, že ten kšilt je vlastně upletený z takových vláken. Jak kulich. A jinak je to teda A-frame, což je pro mě třeba výhoda. I ten čudek nahoře je upletený. Jsou tady Yankees v takovéhle barvě. A v takovéhle. A ještě v oranžovo-černé. A pak je tady zajímavý úlet. Čultevka z bambulí, kde je celá teda upletená tak jak kulich. Je ta koruna. A navíc je tady bambulka, kterou horko těžko tu asi nesundáte prostě. Takže kdybyste chtěli být hodně zajímavý, tak jsou tady Riders a Yankees kšoltovky z bambulí a dvě dětské kšoltovky, poznáte podle fialové samolepky, ale tady není, protože tady je látka se zajímavým potiskem a to nějakýma vločkama a výšivky jsou stříbrnou lesklou odřpitivou nití. Takže tak, to je celý a to bude na webu kdy? Dneska. Dneska, tak jo, tak dneska na webu, čau.